Oficiálním sídlem prezidenta republiky na Moravě se stal zámek v Židlochovicích nedaleko Brna. Masaryk tady pobýval celkem 6x, vždy 3 až 4 týdny. Odpočíval tu, v zámeckém parku jezdil na koni a především v těchto místech se setkával se zdejšími občany. Ti jej dobrosrdečně nazývali starým pánem. A z tohoto úzkého sepětí mezi Masarykem a Židlochovickými vznikla židlochovická masarykovská tradice. Zámek Židlochovice je součástí městečka Židlochovice, které leží 20 kilometrů jižně od Brna. Tato stavba, která je za námi, byla postavena v letech 1720 až 29. V roce 1819 židlochovické panství kupují Habsburkové, konkrétně to byl vévoda saskotěšínský Albert Kazimír, který si vzal za manželku jednu z dcer Marie Terezie. Po vzniku Československé republiky v roce 1918 zámek a celé panství Habsburků vlastně v Čechách je převedeno do vlastnictví Československé republiky. Židlochovice mají takový poměrně úzký vztah k panu prezidentu Masarykovi, protože jsme na okraji kraje, který je vlastně rodným krajem prezidenta Masaryka. Ano, v Hustopečích tam pan prezident tedy žil, ano, tam žili jeho rodiče, jeho sourozenci. Ten vztah, na kterém víceméně ten docela osobní podíl neměl, to byl ten vztah společensko-politický, že pan prezident Masaryk v době tedy příhodné, to znamená v létě, ano, v době, jako bychom řekli, zdánlivě své dovolené, trávil určitý čas na Moravě. V roce 1924 proběhla první návštěva, no, první pobyt prezidenta Masaryka tady na tomto zámku. Bylo rozhodnuto předtím, že zámek bude sloužit jako letní sídlo na Moravě a kvůli tomu byl zámek i částečně upraven, co se týká teda vnitřních prostor, tak aby byl vhodný na pobyt prezidenta a jeho doprovodu. Pan prezident Masaryk se v Židlochovicích objevil v roce 1924, potom v roce 1928, 1929, 30, 31 a 33. Ty pobyty byly vždycky velikou událostí nejenom pro Židlochovice, ale samozřejmě pro široké okolí, ale opravdu široké, protože tady ta jižní a jihovýchodní Morava tady těmito pobyty žila. Teď jsme se dostali do prostor, které před prvním pobytem prezidenta Masaryka byly uspůsobeny pro jeho osobní potřebu. Do té doby se na zámku nacházela pouze jedna toaleta, která splňovala tehdejší hygienické požadavky a proto v těchto prostorách byla vybudována toaleta další. Toaleta byla samozřejmě od dob prezidenta Masaryka přebudována, ale z jeho období nám tady zůstala vana, která byla kvůli prezidentovi nainstalována. Z těch pobytů pana prezidenta se zachovaly některé fotografie z jednotlivých roků. Samozřejmě byla snaha veliká si vyfotografovat pana prezidenta, co se dělo. Scházeli se tu jak amatérští fotografové, tak tedy profesionálové. Právě tady mám v ruce fotografii z prvního příjezdu pana prezidenta v roce 1924. Ten pobyt se odbýval většinou v červnu a nebo potom na přelomu června-července, ten neděl nebo jeden byl až do srpna. No, na fotografii vidíme pana prezidenta vystoupivšího tedy z prezidentského vlaku, jak mu podává hlášení přednosta stanice Hrušovan u Brna. Židlochovice už jsou příslušně na pana prezidenta připraveny. Na silnici je postavená slavobrána, ozdobená chvojím, ozdobená uvítacím heslem. Od Hrušovan po obou stranách silnice stojí špalír, hustý špalír obyvatelstva, školní mládeže, spolků, korporací. Zde už auto zatáčí.
do zámecké brány a prezident, když vystoupil z auta, tak přichází do parku zámeckého po koberci a tam už čeká jeho oficiální uvítání v Židlochovicích. Pan prezident měl k dispozici v Židlochovicích automobil a tímto automobilem konal celou řadu výjezdů do okolí. Je spočítáno, že během těch pobytů, tady těch 6 pobytů, pan prezident absolvoval návštěvu více jak 45 městeček a obcí tady prostě po celé Moravě. Na zámku potom hlídala pana prezidenta vždycky jednotka hradní stráže. Zpočátku se ta jednotka skládala většinou z legionářů, ano, později potom to byla teda profesionální vojáci z povolání. Za panem prezidentem dojížděli na zámek i uniformy teda daleko jaksi vyššího kalibru, než byli ti prostí příslušníci hradní stráže. Střídali se tedy generalita československá, francouzská, zvlášť v tom raném období budování armády, která se budovala pod patronací francouzské generality. To je fotografie vesměs tedy civilní, kde je pan prezident vyfotografovaný s pěveckým sdružením moravských učitelů spolu se svým dirigentem, zakladatelem, profesorem Ferdinandem Vachem. Při svém druhém pobytu pan prezident Masaryk sem samozřejmě jezdil se svojí rodinou, která se tady vystřídala, ale slečna Alice Masaryková byla jako tou stálicí ženou, která nahrazovala první dámu republiky panu prezidentovi. Tak ona byla zároveň prezidentkou Československého červeného kříže, který se ustavil po roce 1918. V roce 1928, tedy červený kříž, to bylo prakticky 10 let trvání té organizace, tak svolal do Židlochovic sjezd dorostu Československého červeného kříže. Před Židlochovickým zámkem byla postavena tribuna, pan prezident se slečnou Alicí a s dalšími funkcionáři a funkcionářkami toho Československého červeného kříže se tam zhromáždili, tady dokonce nesli v průvodě sláva tatíčkovi Masarykovi veliké takové srdce. No a je známo tedy, že pan prezident jezdil rád a často na koni. Ba, dá se říct, že neminul den, aby pan prezident na tom koni nevyjel. Koníka bylo také potřeba udržovat. Takže s panem prezidentem pobýval na zámku také jeho štolbán, nebo podkoní bychom řekli, a ten měl na starosti dobrý tedy stav zdravotní a technický toho koně. Bylo potřeba čas od času tedy opravit kování, ne, kopit. Na obrázku vidíme kováře Šorma a Masarykova podkoního, ba dokonce i portrét jeho jezdeckého koně, no a kočárový koně před kovárnou, všecko na Brněnské ulici naproti mlýna, kde se kovárna nacházela. Poslední návštěva prezidenta Masaryka proběhla v roce 1933 a později v 60. a 70. letech proběhla rekonstrukce vnitřních prostor zámku Židlochovice. V té době byl zámek přebudován, upraven na ubytování hotelového typu a k tomuto účelu zámek slouží dodnes. Mám v ruce tedy fotografii z posledního příjezdu pana prezidenta na zámek. Pobyl tady tehdy poměrně dlouho, byl to takový už pobyt opravdu odpočinkový a přišel prostě den, kdy pan prezident se s Židlochovicemi rozloučil. Ke vchodu do zámku bylo přistaveno auto, pan prezident tedy nastoupil, auto se rozjelo, hradní stráž
u brány vzdávala čest, že ano, auto zahlo na Hrušovany a na zámku byla pomalu spouštěna prezidentská standarta a pan prezident tedy ze Židlochovic odjel. Nikdo ovšem tenkrát v roce 1933 netušil, že je to naposledy.